Stalobrtice má celkem asi 3500 obyvatel. Víceméně tyhle povodně se dotkly skoro všech. Ta povodeň i ve městě, v centru, dosahovala výšky asi 1 metr. Byli jsme mobilní i v tom, že jsme jeřábem odstranili lávky, které se daly odstranit. I přesto jsme nečekali, že prostě bude tak vysoko ta voda, tak i přes tyhle opatření, které byly, tak prostě vyvrbilo. No. V první řadě jsme samozřejmě zajišťovali nějakou služnost, aby se lidé dostali domů. Zasobování pitnou vodou, to bylo prvotní. A nyní se soustředíme spíše na ten úklid, takže čistící prostředky, nářadí a vše, co je k tomu potřebné. Neziskové organizace můžeme pochválit, protože je to všechno rychlé, prostě domluva je perfektní a ta vstřícnost je vždycky a za to samozřejmě děkujeme.